Vážení diváci, lovci a příznivci lovu virtuálních zvířat, já vás opět zdravím a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude video, který jsem vám striboval už celkem dlouhou dobu, protože dnes se podíváme na africkou mapu, na mapu Tikamonských plání, která je k dostání ve hře jako druhý placený DLC, neboli placený přídavek, který si ke hře můžete dokoupit. No a samozřejmě cílem tohoto videa, nebo toho, co vám se tady budu snažit předat, bude to, abyste si udělali názor na to, zda se vám tato mapa vyplatí ke hře dokoupit, nebo ne. Takže já se omlouvám teda, že to trvalo nakonec skoro 2 měsíce od vydání, než tohle video dělám, ale opravdu chtěl jsem si, hele, krásný motýlek nám tady lítá uvnitř, chtěl jsem si udělat na tu mapu co nejlepší názor, odehrát na ní opravdu několik desítek hodin. Já už můžu teda říct, že ji mám opravdu kompletně celou prochozenou, mám tady splněný základní příběh i vedlejší úkoly, už mě tam zbývá jenom nějaký výzvy, takže nějakou představu o tom, co ta mapa nabízí nebo nenabízí a jestli se vyplatí nebo ne, tak nějakou představu o tom mám. Samozřejmě to, co vám tady dneska budu všechno říkat, tak je můj osobní názor a samozřejmě se s ním nemusíte vůbec totožňovat, takže je to spíš jenom čistě o tom, že vám tady řeknu, co já si o té mapě myslím a jestli bych ji vám doporučil nebo ne. Každopádně nakonec si stejně ten názor budete muset udělat sami, protože to já tady za vás dělat nemůžu. Takže nebudeme to zbytečně protahovat, pustíme se do toho, já jsem si tady zase na papír vypsal několik poznámek, který bych se tady pokusil nějako víc rozvíst. Když se podíváte do obchodu na Steamu, tak zjistíte, že stejně jako předchozí, to první úplně placený DLC, což byla mapa Aliašky, DLC Aurora Shores, tak i Tikamonský pláně, což je tady ta africká mapa, stojí 10 euro. Necelých 10 euro, přesně, je to nějakých 9,99, takže prostě necelých 10 euro, což není nějaká velká závratná částka, kterou byste si nemohli, říkám, třeba jednou za půl roku, když vydají nový DLCčko, dovolit, utratit za takovouhle věc, která vám tu hru nějakým způsobem obohatí. Co za tu cenu dostanete? To je asi to nejdůležitější, co vás bude asi zajímat v prvé řadě. Hele, v prvé řadě je nutno říct, že tohle DLCčko vám do hry přinese něco, co v té hře ještě nebylo a nebo v základní verzi té hry nenajdete. Je to úplně nová herní mapa, která má mít teda, nemám to úplně ověřený tyhle ty zdroje, ale uvádí se 100 km čtverečních. Dobře, základní dvě mapy, ať už je Údolí Nespírs nebo Transylvánie, mají asi nějakých 144 km čtverečních, tady ta mapa je trošku menší, ale když to porovnáme třeba s Aliaškou, s tím pobřežím Aurory, tak ta je ještě menší, ta má nějakých 8x8 km, takže tady ta mapa má nějakých 10x10 km, což se mně zdá jako ideální velikost na tyhle ty mapy pro tuhle hru, protože je to tak akorát, je to velký, rozlehlý, dobře se tam jako to prozkoumává, není to zároveň až tak velký jako ty základní mapy, takže v tomhle tom si myslím problém není, 10x10 km naprosto ideální velikost, mě to opravdu, než jsem to všechno prochodil tu mapu, trvalo mě to asi, no, možná 100 až, tyve, no to možná víc jak 100 hodin herního času. Každopádně, co vám teda tady ta mapa nabízí? Úplně nový prostředí, který na žádné jiné mapě nenajdete, přirozeně, je to Afrika, že jo. Nutno podotknout, není to žádný kus reálné Afriky, je to Afrika taková stylizovaná trošku, řekněme, těma vývářema. Je to v podstatě území, který se skládá z určitých oblastí, které se inspirujou nějakými částmi Afriky, té reálnej. Takže je to taková směsice různých prostředí, máte tady zelený pastviny, jo, něco jako lesy, ale ty lesy v Africe prostě nejsou typický lesy, to jsou prostě jenom zhluk nějakých stromů a keřů. To je zejména u těch řek a vodních ploch, u těch větších. Pak tady máte savanu, to je taková ta, řekl bych, asi největší část
toho prostředí, který na té mapě uvidíte. To jsou takový ty vyprahlý, suchý, travnatý plochy, sem tam nějaký stromy a tak podobně. Pak je tady jedna část, která je čistě pouštního charakteru, kde opravdu je to jako na Sahaře, je tam písek, takový oranžový, vypadá to jak na Marsu, ale i tam se překvapivě dají najít nějaký zvířata. No a pak tady v jedné části mapy najdete i něco jako horský oblasti. Nebudu říkat čistě horský, protože když se řeknou hory, tak si představím nějaký Alpy nebo prostě nějaký fakt jako velký velehory, ale tohle to jsou spíš jenom takový větší kopce, které jsou hrozně kamenitý, je tam všude samý písek, nic moc tam neroste, prostě je to takový, no, to vlastně uvidíte sami, až se tam někdy časem vypravíte třeba. Takže jako to prostředí tady je rozhodně na Afriku různorodý, ale ve výsledku, a to je už jedno z prvních negativů, který tady u té mapy jako já osobně vnímám, tak je strašně stereotypní. Jo, protože kam půjdete, všude sucho, vyprahlá zem, jo, a nějak moc se to jako neliší, ať už je to savana, nebo třeba ta poušť, nebo ty hory, tak všude je to prostě takový stejně vyprahlý, všude samá stejná paleta barev, jediný rozdíl fakt jsou ty pastviny, které jsou takový víc zelenější, ale prostě není to úplně můj šálek čaje, co jsem ostatně říkal ještě předtím, než tato mapa do hry přišla, jenom jsme věděli, že se chystá, že to nebude úplně něco, co bych vyhledával, ale nebudu kritizovat, to je spíš věc osobního názoru o tom, co vy od té hry očekáváte. Tohle to už je potom čistě na vás, jestli vás tenhle ten typ přírody, tenhle ten typ krajiny láká prozkoumávat a nebo ne. No samozřejmě, ale nebyla by to správná Afrika, kdyby tady taky nežili ty africký zvířata. A to je další věc, kterou nikde jinde ve hře zatím nenajdete. Je tu totiž 12 kompletně nových druhů zvířat, který tady na této mapě žijou a který najdete jen a pouze tady přirozeně, protože jsou to zvířata, které obývají africký kontinent. Je jich teda 12 a my se na ně ostatně můžeme podívat. Samozřejmě pokud nemáte tu mapu koupenou, tak v encyklopedii ty zvířata nenajdete, protože ty zvířata se vám začnou v encyklopedii otvírat až tehdy, když začnete nacházet zóny těch zvířat, což znamená, že musíte vyrazit do té Afriky a začít hledat ty stopy těch jednotlivých zvířecích druhů, které v té Africe žijou. Každopádně, pokud se budeme bavit o opeřencích, tak africká mapa vám do hry přidá další dva nový druhy. Je to husice nilská, kterou můžete si tady ostatně takhle prohlídnout. Nevím, jestli je to teda samec nebo samice, to nepoznám u těch opeřenců. Dále tady máme perličku kropenatou, zatímco ta husice nilská je něco v podstatě jako husa nebo kachna, prostě přelítává to vzduchem, tak perlička je taková spíš podobná třeba bažantovi, je to takový spíš nelétavý pták, který sedí na zemi a když ho vyplašíte, tak se zvedne do vzduchu, uletí prostě já nevím 20 metrů a zase spadne k zemi, tak ten vypadá zase pro změnu takto. Neříkám, hele, jsou to hezký zvířata, a opravdu si myslím, že oproti tomu, co najdete v Americe, v Transylvánii nebo na té Aljašce, tak je to, říkám, něco úplně jiného. Mě tohle to hrozně připomíná spíš nějakou slepici skříženou s nějakým, nevím, bažantem, nebo nevím, prostě o těch afrických zvířatech fakt jako moc nevím, jo. Ale jako hezký pták, má pěknou barevnou hlavu, proč ne? Takže to je úroveň 1. Pak tady máme v úrovni 3, kde najdete mimo jiné teda lišku jezevce, tak najdete nově i medojeda kapskýho. Ten vypadá pro změnu takto. Je to v podstatě, nevím, k čemu bych to přirovnal, možná k nějakému skunkovi. Já bych řekl, že to bude nějaký poddruh nějakého skunka asi, protože to vypadá dost podobně, má to i podobné zbarvení. Překvapivě docela agresivní, tenhle ten malej tvor. Moc jsem jich nenalovil, ale v rámci příběhu potom, ke kterému se ještě dostanu, tak určitě ho budete tam muset tak nějakých pár kousků ulovit. No, pak tady máme úroveň 4. Úrovni 4 najdete nově antilopu skákavou. To už jsou takový ty větší, jak já říkám, v tomhle případě teda parohatý zvířata, nebo rohatý.
Je to zvíře, který je relativně malý, srovnatelný třeba se srncem obecným. Ta vypadá teda takhle, ta antilopa. Vůbec jako ty zvířata si myslím, že nevypadají vůbec špatně tady v těch tykamockých pláních. Říkám, nic mě moc neříkají, protože v africké přírodě vím úplný minimum, ale jo, proč ne? Je to zvíře čtyřkový úrovně, ale dá se překvapivě i bez postihu lovit pětkovýma zbraněma, takže nemusíte vůbec jako si lámat hlavu nad tím, jestli sebou tahat zbraň čtvrté úrovně nebo ne. Já používám Steyr Pro Hunter 2, což je úroveň 5 a úplně to na tu antilopu stačí, jo. Úplně to stačí a pořád máte lov za 5 hvězdiček a nemáte tam žádnou penalizaci za to, že jste použili prostě špatnou úroveň zbraně. Tak. Takže to je úroveň 4. Pak je tady úroveň 5 a je to konkrétně pakuň bělovocasí. Ten vypadá pro změnu takto. Jo, vidíte, že to je zajímavý koníček. Opravdu, když si to takhle člověk, já jsem si ani ty zvířata takhle nějak detailně neprohlížel. Ale teď, když na to tak koukám, tady v tom náhledu, tak to opravdu vypadá jako kůň. No, tak asi proto je to pakuň. Akorát normální kůň nemá rohy, že jo. Tak, další je tu prase savanový. Já jsem si myslel, že to je jako v podstatě prase bradavičnatý, protože ono vypadá dost podobně. Ale je to teda nějaký jiný ještě druh. Takže to je docela taky zajímavý zvířátko, který budete určitě rádi lovit, i když teda překvapivě docela hodně vydržej. Je to úroveň 5 a kolikrát i ta zbraň úrovně 5 vám na něj nebude stačit. Ale jako dá se to samozřejmě ulovit tou pětkovou zbraní, když si dobře dáte záležet s tou střelou. A pak je tady se šelem hyena skvrnitá alias chechtavá samozřejmě. A ta vypadá takto, jo. Taky docela zajímavý zvířátko. Těch jsem teda ulovil zatím úplný minimum, protože stejně jako vlci nebo tyhle ty jiný šelmy se prostě hůř lovějí, protože oni si zkrátka vás všimnou daleko dřív než právě ty větší a bíložravý zvířata. Tak. No a pak je tady úroveň 6. A tady najdete... Tady najdete pakoně žíhanýho. Ten máte tady. To je další druh pakoně, který teda vypadá už trošku jinak. Je robustnější, větší a obývá jinou část mapy. Taky nevypadá úplně nejhůř. Docela zajímavý zvíře. Máme tady, no, černou smrt. Bůvola afrického, samozřejmě myslím. Ten vypadá takto. Je to, řekl bych, asi největší zvíře, který můžete na mapě tykamonských plání lovit. A pozor na ně, jsou hodně agresivní, dost často se vám bude stávat, že se proti vám rozběhnou, ale taky dokážou být hodně obezřetní a budete mít problém se k ním třeba dostat na blízko. Když jsem plnil, ostatně jste to mohli vidět, ty úkoly v rámci příběhu v těch mých předešlých videích, tak teda lovit buvola lukem nebyla vůbec žádná brnkačka. A bohužel je to jedno z mála zvířat ve hře, který nemáte jak přivábit, protože na něj neexistuje vábnička. Nevím, jestli v reálu neexistuje, dost možný, že opravdu neexistuje, každopádně ve hře není. Takže dejte si na to pozor, dostat se k tomuhle zvířeti na blízko toho luku potřebujete třeba 70 metrů vzdálenost, tak jako není to vůbec jednoduchý, ale zvíře pěkný a je za něj docela dost peněz, když trefíte toho správného starého. No, pak tady máte přímorožec jihoafrický, přímorožci, to jsou takový větší předostlý antilopy, jak já říkám, no, vypadá to takhle, má to krásný dlouhý rohy, je to pěkně barevný, jako pěkný zvíře, jako, jestli bych měl říct nějaký zvíře, který se mně z té africké mapy líbí nejvíc, tak jako vizuálně se mně opravdu líbí ten přímorožec. Ten je fakt takový pěkně barevný, jo, a ty rovné rohy, zajímavý zvíře, opravdu, jo, zajímavý. Zatím se mě ho teda nepodařilo ulovit v pětkovém provedení, ale to časem přijde. No, dále tady máme kudu velký. To je další taková předostlá antilopa, jak já říkám. Ne, je to něco... Víte co, já nevím, jestli ty zvířata jsou třeba nějak příbuzný s naším klasickým, já nevím, jelenem, nebo nevím... Prostě je to zvíře, který má na hlavě nějaký rohy, vypadá to jako... stavbou těla, trošku jako ten jelen, má to tady navíc nějaký pruhy,
já se říkám, v těch afrických zvířatech nevyznám, ale je to taky hezký zvíře. A překvapivě tady u toho kudu velkého vám bude stačit třeba na lov i pětková zbraň, i když je to šestkový zvíře. Zatímco třeba na toho přímorožce, kterého jsem ukazoval před chvíli, tak tam teda opravdu budete mít problém, i když budete mít šestkovou zbraň, tak je lepší si právě vzít nějakou silnější zbraň z těch šestkových, jo. Zejména teda pak i na toho bůvola, jo, nebo na dalšího, kterého si ukážeme teď, a to je lev pustiny. Ten je teda poslední z těch zvířátek tady na té mapě a ten vypadá takhle krásně, prostě král zvířat, že jo. Tak na toho budete potřebovat taky šestkovou zbraň a na rovinu říkám, třeba tu Remingtonku, kterou používám, nestačí to ani na bůvola, ani na toho lva. Budete potřebovat prostě nejlíp CL2, anebo si počkat, až do hry přijdou teďka ty nové zbraně, kde bude ta jedna speciální silná zbraň, která bude právě na tyhle ty velký zvířata. A jak jsem říkal, jak bůvol, tak i lev je velice dobře placený. Za starého jedničkového uloveného lva dostanete klidně za 800 peněz, což vůbec není špatný. Takže to jsou zvířata, které najdete na mapě Tikamonských plání. Pokud budete některý z těchto zvířat chtít lovit, nezbyde vám nic jiného, než vytáhnout peněženku a koupit si tohleto DLCčko s africkou mapou. Dobrý poznamenat, že co se týče zvířat, tak jsou tu dva druhy, které můžete potkat ve speciálním barevném provedení. A je to konkrétně teda lev pustiny, který může být leucistický, a nebo bůvol, který může být albín. Jo, to je taky dobrý vědět, že v rámci této mapy můžete ulovit tyhle ty dva druhy zvířat i se speciální barvou srsti. Další věc, která přišla v rámci Afriky do hry, tak jsou luky. Luky jsou speciální třída zbraní. Opět se na ně můžeme podívat v encyklopedii, pokud teda budete tohle DLCčko mít, tak byste tady měli najít všechny ty luky, které můžete využít. Je nutný podotknout, když přišla mapa Afriky do hry, tak s ní přišla do hry i aktualizace, která vám dala k dispozici jeden luk. Ten luk to je tenhle ten. To je zbraň, kterou můžete použít na zvířata 2. až 5. úrovně a ten jste dostali všichni, ať už jste si koupili DLCčko s africkou mapou Tikamonských plání nebo nekoupili. Pokud si ale budete chtít rozšířit sbírku těch zbraní, tak určitě vám nezbyde zatím nic jiného, než si koupit právě Tikamonský pláně, tohleto DLCčko, protože vám v rámci tohle DLCčka do hry přibydou ještě tyto dva luky, které mají tu výhodu, na rozdíl od toho základního, který máte všichni, tak mají tu výhodu, že jsou na zvířata úrovně 2 až 6. Takže touhle zbraní můžete prakticky lovit úplně všechna zvířata, která ve hře najdete. Jo, je to stejně jako když vyšlo DLCčko s Aliaškou, tam jste taky měli v základu nějakou tu základní kuši a v rámci příběhu jste tam pak mohli získat ještě tu lepší kuši, jo, která byla taky. Jo, základní měla úroveň 2 až 5. Ta z toho DLCčka potom měla úroveň 2 až 6, jo? Takže jsou to trošku nepatrně lepší zbraně. Já se teda, přiznám se, v lucích nějak moc nevyznám, nerad s nima lovím, protože je to těžší, náročnější, hlavně na čas. Ne, že by to bylo jako těžší, jako že by to bylo nějaká větší výzva, spíše jde o to, že vy musíte prostě to zvíře nalákat k sobě na dostatečně krátkou vzdálenost, abyste tím lukem vůbec byli schopni trefit. Což samozřejmě strašně zdržuje. Takže já spíš jsem dál věrnej střelným zbraním a tyhle ty zbraně, které používají šípy nebo šipky, tak jako se spíš vyhejbám. Každopádně pokud vás zajímá, jak se tím loví nebo jak ty luky fungují ve hře, tak se podívejte na některý z těch předešlých videí. Tam jsem právě plnil třeba ten úkol na toho bůvola, tak tam se u toho můžete i zasmát, jak mi to nešlo. Ty zbraně tady najdete 4. Jak jsem říkal, tenhle ten základní luk jste dostali všichni, tyhle ty dva potom si můžete koupit v obchodě, když si koupíte to DLCčko. A pak je tady ještě speciální čtvrtý luk, to je tenhle ten, a ten získáte v rámci plnění vedlejšího úkolu na Tikamonských plání. Myslel jsem si původně, že to bude součást příběhu,
že budete mít nějaký úkol a v rámci toho úkolu ten luk získáte, protože podobně to bylo s tou speciální kuší na té Aljašce, ale tady v Africe je to udělaný trošku jinak. Je to součást vedlejšího úkolu, kde vlastně plníte úkoly pro majitele jednoho z těch soukromých pozemků, který tady na mapě najdete, respektive ten soukromý pozemek tady je jeden a se k tomu za chvilku dostanu. Jo, takže tam v rámci plnění nějaké soutěže, kterou jsem mimochodem taky plnil v rámci jednoho videa, najděte si to zpětně, tak tam potom můžete za odměnu získat tenhle ten luk. Nejsem si úplně jistý, k čemu bude dobrý, protože tenhle ten luk je ještě horší než ten základní, má úroveň pouze 1 až 4, takže můžete lovit maximálně tak tu antilopu skákovou, která je na úrovni 4 a upřímně nebyl jsem s tím moc úspěšný. Vždycky jsem jenom postřelil a utekla. Takže ten luk jako moc dobrý není za mě. Možná tak na nějaký ty ptáky, nevím. Ale jestli chcete lovit ptáky lukem, tak to už opravdu nevíte, co jako s volným časem, protože to je fakt jako výzva. Takže to je jenom k tomuhle, abyste věděli, že v rámci DLCčka ty kamonských plání můžete získat i tyhle ty tři luky navíc, což je jako dobrá věc, pokud jste lovec, který vyhledává lov lukem, tak určitě se potom i z tohohle hlediska vyplatí ty kamonské pláně si koupit, protože samozřejmě ty luky, stejně jako ostatní zbraně, které jste získali v rámci nějakého DLCčka, můžete používat i na těch základních mapách. Není to svázané jenom s tou africkou mapou nebo s Aljaškou, můžete vyrazit s lukem třeba do Transylvánie nebo do údolí Nespirs a tam lovit ty klasické zvířata. No a teď se pojďme podívat na příběh, který jsem tak nějak už před chvilkou zmínil. Samozřejmě v rámci tohohle DLCčka nezískáte jenom mapu s novými druhy zvířat, případně s novými typy zbraní, ale získáte taky příběh, který vás nějakým způsobem po té mapě provede. Za mě můžu říct, ten příběh nebyl vůbec jako špatný. Taky bych tady mohl podotknout, že budete hrát taky za novou postavu, nebudete hrát ani za Rivera Croftse, ani za tu holku z Aljašky, za tu strážkyni parku, ale budete hrát za Malachiáše Burneta, což je černoch, který tady žije v Africe. A aniž bych nějak spoiloval, tak vám tady jako naznačím, že on vlastně je nějaký místní průvodce, který pracuje pro nějakého člověka, který tady má takový biznis založený na tom, že sem přijede nějaká skupinka lovců a ten Malachiáš je provádí po té Africe a oni tam loví ty zvířata, jo. Asi se to takhle dělá i v reálu, že tam takovýhle nějaký organizace opravdu fungují, ale s tím jako nemám zkušenost, to já v reálu nelovím. Každopádně, ten příběh je docela zajímavý, ukazuje ten lov zase z trošku jiné stránky. Samozřejmě je to zase dělaný způsobem tak, aby vám to ukázalo, jak by se to mělo dělat a jak by se to nemělo dělat. Takže nebudu tady nějak prozrazovat, co se tady v tom příběhu děje, nebo jak se to tam zamotá. Byla to tak trošku adventura, protože bude to takový trošku detektivní, ale je to strašně krátký. Já jsem celý ten příběh odehrál v rámci jednotlivých dílů na YouTube, můžete se podívat, mělo to asi 5 dílů, každý zhruba tak po hodině, takže ten příběh byl tak na 5 hodin hraní, což není moc, a to jsem se tam ještě v tom jednom díle jako v podstatě celou hodinu trápil s těma bůvolama, jo. Nebo on to bylo reálně víc času, jo, protože to bylo sestříhaný samozřejmě v tom videu. Takže když splníte ten úkol na ty bůvoly rychlejc než já, tak ten příběh bude mít třeba i 4 hodiny, jo. Někdo, říkám, to bude mít splněný raz, dva. Takže ten příběh, jako říkám, zajímavý, určitě dobrý nápad, ale za mě to bylo strašně krátký a trošku mě to teda jako mrzelo, že to prostě nebylo o něco delší. Myslím si, že vzhledem k tomu, že ta mapa je fakt velká, je tady spousta zajímavých míst, nejsou tady jenom prostě ta příroda, ty stromy a to, ale jsou tam nějaký zajímavosti, nějaký prostě vyložené jako přírodní památky a tak, takže bych tak nějak očekával, že vás ten příběh po těch nejzajímavějších místech protáhne, což se do jisté míry stalo, ale určitě to nebylo využitý tak, jak by se to dalo ještě využít, protože spoustu míst si museli potom objevit v rámci volného průzkumu mapy a to je na jednu stránku škoda, jo? Takže čekal bych, že to bude trošku víc propracovanější, ale buďme rádi za to, že tam nějaký příběh vůbec je. Takže jako
asi po téhle stránce dobrý, jediný jakože, co na tom tak trošku musím zkritizovat, je ta dílka toho příběhu nebo těch úkolů, že si myslím, že to mohlo být klidně další. No a tím se dostáváme k vaší hlavní základně, kde vlastně příběh začíná a kde vlastně budete taky dost času trávit, to je vaše lovecká chata. Na mapě najdete de facto čtyři chaty. Je tam ta vaše hlavní základní chata, kde se teďka nacházím, pak je tady jedna vedlejší chata soukromého majitele a potom tady jsou dvě takové menší chaty, které jsou vlastně součástí toho loveckého areálu, ve kterém vlastně vyprovázíte ty lidi v rámci toho příběhu a ty jsou vlastně přístupné vám kdykoliv, jo? Takže tam není potřeba žádný povolení. Takže když se podíváme na tu mapu takhle z vejšky, tak tady vlastně máte tu svoji základní chatu, tady máte potom ty dvě takové, jak já říkám, útulny, pardon, to je tadyhle, a pak je tady tahle ta čtvrtá chata a to je Rehgalova chata. To je jediný soukromý pozemek na mapě Tikamonských plání, kde vlastně vy budete potřebovat si buď koupit povolenku k lovu, to je tady ta celá část, buď si koupíte za peníze, což můžete, anebo samozřejmě můžete splnit pro toho majitele nějaký ty tři úkoly, což je ta soutěž, jejímž výsledkem, pokud ji absolvujete, jejíž výsledkem je to, že nejen, že se vám odemkne tady ta celá oblast klovu, ale zároveň budete mít k dispozici ten čtvrtý luk za odměnu, jo. Zase nutno podotknout, že funguje to stejně jako na těch předchozích mapách. Tady všude, kde máte jakoby volný lov, tak ty zvířata nějakým způsobem si žijou svoje životy a pokud se chcete dopracovat k nějaké lepší trofeji, tak buď musíte mít hodně velký štěstí, anebo si to postupně vypěstovat, ty zvířata, jo. Takže znamená to vystřílet ty horší kusy, nechat tam ty silnější, kvalitnější, aby se rozmnožili a tím pádem se vám začaly rodit ještě lepší a kvalitnější kousky, které do budoucna budou mít třeba těch 5 hvězdiček. Zatímco tady na tom soukromém pozemku, to je jediná oblast, kde to má ten majitel už nějak ošetřený. Jak já vždycky říkám, že už to tam má prostě trošku pročištěný ty stáda a žijou tam jenom kvalitní zvířata. Mám to ověřený, byl jsem tady v rámci jednoho videa, najděte si ho zpětně, bylo to to video, který se jmenuje Na návštěvě u toho Rehgala a hnedka jsem tam objevil dva pětkový bůvoly, spoustu čtyřkových zvířat. Je vidět, že tam ten genetický potenciál těch jednotlivých zvířat ve stádech je pak vyšší než ve zbytku mapy. Takže pokud chcete co nejrychleji získat nějaký pětkový trofeje, tahle ta oblast je to místo, kam se chcete vypravit. Co se mně líbí na mapě, oproti třeba těm dvou základním, tak je to, že každý tábořiště, který ve hře najdete, tak má vlastně i svoje vlastní parkoviště. Ono něco už bylo na Aljašce, na tom pobřeží Aurory, tam to bylo dělané trošku jinak, tady už je to vyloženě udělané tím způsobem, že kamkoliv se vypravíte na nějaký tábořiště, tak hned vedle tábořiště je ta cedule s tím znakem parkoviště a tam si kdykoliv můžete přivolat svoje auto, což je super, pokud chcete doplnit munici nebo si vyměnit zbraně, protože v každém autě, v každém tom vozidle máte kufr, ve kterým se vlastně dostanete do svého inventáře a tam si můžete změnit libovolné vybavení, libovolnou zbraň nebo doplnit munici, což je fajn. Co se chaty týče, tak ta vaše základní chata je celkem prostorná, máte tady takový to standardní vybavení, takže máte tady postel, máte tady notebook, máte tady trezor, což vás bude zajímat asi nejvíc, protože tam budete uskutečňovat prostě přetáčení času, případně dokupování nebo vybavování se dalším vybavením. V hlavní té centrální místnosti najdete spoustu místa k vystavování trofejí. Já tady zatím opravdu nic nemám, tady pár zvířat, teprve těch pětkových, protože tady se mě zatím toho moc jako nalovit nepodařilo. Co se týče těch kvalitních pětkových zvířátek, jo. Ale místa je tu dost, což jako se mě líbí vždycky, když je ta chata prostorná na to vystavování. No a pak je tady kuchyňka. A tady taky máte spoustu míst, kde můžete vystavovat ty svoje trofeje, jo. Takže tohle v tom si myslím, že fajn.
není to zase říkám úplně to, co já bych vyhledával. Mně se třeba líbí hrozně ta chata na ty Aljašce, ta je fakt jako super. Jako bonus tady potom můžete využívat posazení tady venku. Jo, je to koncipovaný jako takový hotel lovecký, kde vlastně se teda scházejí ti hosti s tím průvodcem. Máte tady bazén, mají tady i ty vedlejší pokoje pro ty hosty. Jo, tamhle nějaký bar a takový, ale tak to má samozřejmě lovecké hře asi úplně nemusí zajímat. Ale je to hezky udělaný, líbí se mi to a s krásným výhledem na to Kilimanjaro, to je jako pěkný, opravdu pěkný. Tohle to jako vývojáři u mě hezky. Co musím samozřejmě jako tradičně vytknout, já nevím, jestli oni vývojáři mají nějakou fobii k tomu, nebo já nevím, prostě zase tady nejsou záchody. Já nevím, to je takový problém prostě dát k té chatce, když už ne dovnitř, záchod, tak ho dejte aspoň prostě ven nějakou kadibutku nebo něco, já nevím, proč je, prostě nechápu. To není na žádné mapě, ale to už je fakt jako divný, jo? Já jako fakt to nechápu. Na žádné mapě, u žádné chaty není záchod. Jestli tím jako chtějí výváři říct, že ty lovci chodí někde do keříku, někde za barákem, já nevím, ale přijde mi to prostě na nejvíc divný. Prostě to už fakt jako zavání tím, že ti výváři mají nějakou fobii ze záchodu, nebo já fakt nevím. Ale to jsem jen tak z legrace odbočil. No nic, ale to jsem tady tak nějak vyjmenoval takový ty věci, co vám tady ta mapa nabídne. Určitě jsem vám tam taky prohodil nějaký záběry z té mapy, protože to samozřejmě chce vidět, ale nejlíp si to zhodnotíte, když si to potom zahrajete sami, jo. Tohle jako já vám tady těžko předám ty moje zkušenosti tady s tou mapou. No a pojďme se teda vrhnout na to, jak já to hodnotím. No hele, za mě, jak jsem říkal, mapa pěkná. Jo, tady Unreal 4. generace opět vykouzl krásný prostředí, na který se dobře kouká a vypadá to fakt jako hezky a hejbe se to všechno pěkně plynule. V tomhle problém nevidím. Problém pro mě osobně, a to teďka říkám, nesouvisí s tím, jak to budete vnímat vy, protože každý máme trošku jiný preference, ale pro mě osobně je velký problém, i proč mě to ostatně trvalo poměrně dlouho, než jsem tu mapu prochodil, že ta mapa je strašně, ale strašně stereotypní. Tady opravdu, zatímco třeba, já nevím, v Udolí Nespírs, nebo na Aljašce, ono i v té Transylvánii, když jste chodili tou přírodou, tak to prostředí prostě bylo takový pestrobarevný, různý, jo, a když už nic, tak jste se kochali těma výhledama na ty vysoké hory, prostě na ty zasněžené vrcholky a takový. Hej, nic takového není. Tady prostě celá ta mapa je v podstatě jedna velká rovina. Samozřejmě je to mírně zvlněný, jsou tu oblasti, které jsou víc kopcovitý, jo, ale v porovnání s těma předchozíma mapama je to prostě placka. No a ta placka je bohužel všude skoro stejná. Jo, ať už vlezete tady někde na jih, nebo na ten sever, jo, nebo tady prostě, tak všude je prostě ta savana, kde prostě je suchá, uschlá tráva, a jsem tam nějaký strom, jsem tam nějaký keřík a to je všechno. Tady prostě není nic zajímavého na té africké přírodě. Jediná zajímavá část, která mě přišla jako taková fakt jako pěkná, tak je tady podél té řeky, nebo tady toho jezera. Tam je to takový víc zelenější, je tam prostě ta řeka, že jo, tak tam prostě roste víc stromů a vypadá to jako docela zajímavě. Ale pořád to je takový hodně jako stereotypní, protože ten les je furt stejný. Ať už jdete kamkoliv podél té řeky, furt je to stejný, jo. Furt se to nějak jako nemění. Tady akorát v jedné části potom tajle najdete ty vodopády, které vypadají jako kouzelně, ale to je jediný místo s vodopádama. Tady v podstatě, na celé mapě. No a tady to jezero, tam to není moc co komentovat, tam je to takový vlastně, no, taky nějak extra zajímavý. Pak je tady ta poušť, jako vypadá jako docela zajímavě. Prostě jdete, savana, prostě tráva, všechno pohoda a najednou prostě uděláte jeden krok a jste na poušti, doslova, jo, ale vypadá to tam zase, je to úplně jiný prostředí, jo, je tam samý písek, vypadá to jak na nějaké Sahaře, proč ne, pak je tady taková menší oáza, tam to taky vypadá docela pěkně, no a pak jsou tady takový ty kopce, ty hory, ale to už je opravdu tam, hele, v některých místech jsem si říkal, jestli jsem ještě na Zemi, anebo jestli už jsem na Marsu, jako jo. To opravdu, já bych si tam úplně představoval to vozítko Curiosity, jak tam jezdí někde po těch kopečkách, jo, protože to fakt vypadalo hodně podobně. No ale největší právě problém je, že ta, já nevím, tak těch 90% té mapy je hrozně jako podobných.
Je prostě není nic, co by jako nějak ty jednotlivé lokace nějak extra výrazně odlišovalo. A nevím, no, pro mě to není úplně mapa. Pro mě osobně ta mapa není. Jo, pro vás třeba někoho to víc zajímá. Ale to už říkám je věc toho vkusu, jo, jak to každý budete vnímat. Za mě prostě je to prostředí až moc takový vyprahlý, suchý, stereotypní a ve výsledku jako jo, chvilku si tam zalovíte, jako to je pohoda, jo. Ono to má i svoje klady, jo, ta mapa. Díky tomu, že je hodně plochá a hodně otevřená, protože tu nejsou žádný lesy, tak vidíte na ohromné vzdálenosti, vidíte ty zvířata už prostě na kilometr, jo, nemáte problém identifikovat, kde má jaký zóny, protože když se někde nějaká skupina zvířat zdržuje delší dobu, tak je jasný, že když tam dojdete, tak tam bude nějaká zóna. Takže dobře se hledají zvířata, dobře se hledají zóny, dobře se tu loví, to je jednoznačně velký plus, ale mě tu prostě po čase chyběly ty hluboké lesy, nějaký větší kopce nebo nějaký hory prostě, chybělo mě to, takže já jsem spíš na takový ty horské oblasti, ty zelenější a barevnější než tady na tuhletu vyprahlou pustinu, ale někdo zase bude mít třeba rád tohleto prostředí a bude radši lovit tady než někde třeba v údolí Nespirs nebo na Aliašce, že jo. To je prostě jenom čistě věc názoru. Další věc, který jsem si všimnul na té mapě a která jako dost sráží ten zážitek, ale jako chápu, že to tak je fakt, že tady v podstatě nedochází vůbec k žádné změně počasí. Zatímco v Transylvánii nebo na Aliašce nebo v té Americe, tam prostě svítí sluníčko, nebo se zatáhne, začne pršet, přijde bouřka, všechno, jo, tak to má takovou nějakou atmosféru. Tady nic, každý den, jeden jak druhý. Jo, maximálně se zatáhne, nikdy neprší, nebo za celou dobu, kterou jsem tady strávil v Africe za několik těch desítek hodin, se mně nestalo, že by padla byť jediná kapka, takže předpokládám, že v Africe opravdu asi moc často neprší, jo, nebo možná nějaký období dešťů, ale bohužel jsme dostali mapu zasazenou do období, kdy zrovna neprší. Takže to je taková škoda. Opravdu jediný, čeho si všimnete, takže kolem poledne se začne vlnit vzduch. Jakože fakt jako horko tam. To jako jo, to na jiné mapě neuvidíte. Ale jináč jako opravdu atmosféra té mapy na mě moc nefunguje, protože tady opravdu chybí nějaká dynamická změna toho okolí, v kterým se prostě budete pohybovat. Jo, nepřijde ani žádný silný vítr, jo, prostě nic, jo. Zatímco třeba v údolí Nespirs prostě to vidíte, jako že fouká buď nějaký slabý vítr, tak je takový klidnější to vaše okolí, a když začne foukat silnější vítr, tak se ty stromy víc ohejbají, že jo, tady nic prostě. To takový, nevím, no nevím, prostě moc se mě to jako nelíbí a neoslovilo mě to teda. No a další věc, kterou bych tady mohl teda zmínit, a ta se týká těch zvířat, tak je fakt, že tady jako chyby, ale to vyloženě jako fakt chyby. Ikonický zvířata pro Afriku. Nejsou tady žirafy, nejsou tady zebry, nejsou tady ani sloni. A nevím, co by tady ještě mohlo žít, možná nějaký nosorožec, a nevím prostě. Hele, pokud očekáváte, že tady nějaký takovýhle zvířata najdete, tak rovnou říkám, nehledejte, nenajdete je tady. Je to trošku škoda, na jednu stránku chápu, proč to tak je. Protože samozřejmě vývojáři se chtěli vyhnout tomu, abyste tu lovili ty ohrožený druhy, nebo druhy, které jsou zakázané. Na druhou stránku myslím si, že nějakým způsobem tady aspoň mohlo být naznačený, že ty zvířata tady někde jsou. Jo, mohli byste tady mít nějaký příběh, že budete prostě řešit třeba nějaký pytláctví, že někde byl ulovený nějaký slon, nebo že byste něco prostě nějakým způsobem ty zvířata tady aspoň zahlídli někde v rámci toho příběhu. Nemohli byste je lovit, ale aspoň byste je zahlídli a říkali jste si, jo, tak oni tady někde jsou, jenom jsou schovaný. Jo, ale pokud je budete fakt v té přírodě hledat, tak je nenajdete, protože tu zkrátka nejsou vůbec a přijde mě to strašná škoda. Jako asi by bylo divný, kdyby tam byli a nemohli byste do nich střílet, nebo byste do nich stříleli a nebyli byste je schopni zabít, protože prostě jsou ohrožený druhy. Takže chápu na jednu stránku, proč ty vývojáři radši zvolili taktiku, že je tam nedají radši vůbec, jo. Ale myslím si, že říkám, aspoň v rámci toho příběhu by tam nějakým způsobem ukázaný být mohli. A nebo někdo říkal, že třeba se sloni můžou lovit, když je třeba nějaký nemocnej, tak jako třeba v nějakým úkolu, že byste měli za úkol třeba střelit nějakého slona, ale myslím si, že na to tady není žádná vhodná zbraň zatím. Takže možná i z toho důvodu vývojáři žádnou takovou misi do hry nedali.
Ale určitě by se to dalo nějakým způsobem zakomponovat aspoň částečně, abyste si opravdu připadali jako v té skutečné Africe. No a jinak bych asi k tomu už víc neměl. Za mě jako mapa pěkná, no, jako mapa pěkná, i když to není nic pro mě a myslím, že tady moc času už nestrávím. Teďka, co jsem to celý prozkoumal, tak už si myslím, že se zase přestěhuju někam jinam. Začal podzim, takže mě docela hodně láká Transylvánie, který jsem se zatím tak nějak moc nevěnoval v těch svých videích, takže tam se tak nějak chystám. Ale pokud opravdu chcete tu hru obohatit o něco, co v těch ostatních mapách nenajdete, tak si myslím, že ta africká mapa, že ty tykamonský pláně jsou prostě dobře zvolený způsob, jak si zase trošku tu hru nějakým způsobem oživit, jo. Protože je to opravdu něco neokoukanýho, něco, co z těch základních map prostě jste ještě neviděli a určitě to dokáže svým způsobem být i zajímavý a atraktivní, i když třeba pro mě osobně ne, ale věřím tomu, že mezi váma se najde spousta lidí, kterým se ta Afrika bude líbit víc třeba než právě třeba mnou opěvovaný hory Foodoline Spears nebo na Aljašce, že jo. A říkám, zatím vývojáři volili taktiku, že se snaží do hry přidávat lovecké oblasti, které jsou opravdu odlišné od těch, které už v té hře jsou. Což naprosto splňuje že jo, Afrika, která je naprosto jiná než ty ostatní tři předchozí mapy. Jo. Takže jsem velice, velice zvědav, s čím se vytase jako s další mapou, protože určitě mě osobně, a už jsem to říkal mnohokrát, a už jste to slyšeli jak na streamech, tak ve videích, mně osobně by se líbila zimní mapa. Ať už ji zasaděj kamkoliv, prostě fakt nějaká zasněžená mapa, kde budete opravdu lovit v nějakých zasněžených prostředích, opravdu kde bude vládnout tuhá zima, to by bylo něco, co by se mně strašně líbilo, jo. Říkám, úplně bych viděl, to je teďka jako můj osobní jako pohled, nebo co bych si přál v té hře vidět. Úplně by se mně líbilo prostě nějaká třeba sibiřská tajga, nebo já nevím, prostě nějaká Sibiř zasněžená prostě někdy kolem toho ledna, prostě by se to odehrávalo. Příběh bych se točil kolem nějakých těch lidí, co tam byli prostě deportovaní za Sovětského svazu a lovili by se tam v té nádherné divočině nějaký soby. Mohlo by se to třeba nějakým způsobem ten příběh provázat třeba i s obdobím druhé světové války a mohl by tam být nějaký zajímavý prostě mise, který by souvisely prostě s tou takovou tou érou kolem té doby Sovětského svazu a ještě předtím třeba té druhé světové války. To jako bylo fakt něco pěkného, to by se mě líbilo. Úplně tam vidím i balíček těch ruských zbraní, těch pušek, který je tam určitě celá řada, který by se dali přidat do hry. To by fakt bylo moc pěkný. Ale určitě by se mě líbila třeba i nějaká mapa v Německu třeba, jo, v zimě. Nějaký lesy, které by byly blížší tomu našemu českému prostředí. Určitě těch možností, kam sáhnout, je spousta a pokud se budou výváři chtít držet dál toho, že budou chtít v těch mapách přinášet další nový neokoukaný prostředí, který se nebude podobat ničemu, co jsme dosud viděli, tak mě jako ta zima přijde jako další nejlogičtější krok. Samozřejmě mohli by přidat ještě nějaký pralesy, nějakou Amazonii nebo něco, ale já nevím, jak tam funguje lov, to si neumím úplně představit. Ale jako já fakt doufám v tu zimní mapu. A je docela zvláštní, když jsem točil to video o prvním DLCčku, což byla ta Aurora Shores, když jsem točil tohle video, tak už se vědělo, že se pracuje na té Africe. Teď točím video o té Africe a nevím, co se chystá. Jediný, co vím, že přijde brzo do hry balíček 4 nových zbraní od Steyru. Ale jinak nevím zatím nic, co by jako do konce roku mělo ještě přijít. Je jasný, že ta nová mapa nebude do konce roku, ale bude až někdy příští rok, jo, třeba v prvním kvartálu. Ale nechme se překvapit, dřív nebo později určitě nám vývojáři prozradějí, na čem aktuálně pracujou. Takže za mě je to asi všechno, snad jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Určitě pokud chcete si ulovit nějaký z těch zvířat, který jsme si tady dneska ukazovali, tak neváhejte a kupte si tohleto DLCčko. Myslím si, že to hru obohacuje, protože to přináší něco nového, něco neokoukaného, ať už to se týče prostředí, anebo těch zvířat samotných,
plus jako bonus dostanete ještě nějaký ty tři ruky. Ne? A cena 9,99 euro je za mě pořád lidová cena a když si počkáte na nějaký slevy, které určitě budou, jsou každou chvíli na Steamu a teďka určitě, jak se budou blížit Vánoce, tak budou nějaký další větší slevy, tak určitě se ta mapa dá potom koupit i za nižší cenu. Hele, pokud chcete podpořit vývojáře, tak si myslím, že i kdybyste si to kupovali za tu plnou cenu, tak se to pořád vyplatí. Jo, já nemůžu říct, že se ta mapa nevyplatí, protože ta mapa je fajn, jo. Ta mapa nabízí zase něco novýho. Říkám, zalovíte si tady pěkně, protože je to krásně otevřená plochá mapa. Jo, všechno v tomhletom vidím jenom pozitiva. Pro mě osobně jenom tady je největší problém to, že ta africká příroda mě prostě nic neříká a není pro mě tak atraktivní jako nějaký, říkám, ty zelenější kopečky, hory, a ať už je to Amerika nebo Aljaška, nebo a i ta Transylvánie má svoje kouzlo. Já se na ní strašně těším, teďka jak je ten podzim, až se tam zase půjdu zalovit, protože tam opravdu to má neskutečný kouzlo, protože to je laděný do těch podzimních barev a to vypadá fakt nádherně. Tak, ale lidi, hele, to je ode mě pro dnešek všechno. Doufám, že jsem vám aspoň nějakým způsobem pomohl udělat si obrázek o tom, co tahle mapa nabízí nebo nenabízí. Já budu rád, pokud vám to něco dalo. Pokud ne, samozřejmě můžete dát videu dislike, ale budu radši, když mu dáte like. Samozřejmě taky můžete napsat něco do komentářů, pokud chcete třeba například sdělit svůj názor na Afriku, tak určitě se podělte v komentářích tady dole pod videem. No a ode mě je to asi opravdu všechno. Snad jsem na nic nezapomněl, no. Tak jo. Hele, mějte se hezky, já vám děkuju za pozornost. Pakliže jste to vydrželi koukat až sem, do této chvíle, tak klobouk dolů, to moje kecání. Každopádně vážím si toho. No a pokud vyrazíte na lov, tak samozřejmě nezbývá nic jiného, než vám popřát lovu zdar. Tudíž mějte se hezky a někdy příště u nějakého dalšího videa nebo streamu. Na viděnou. Welcome to the heart of Africa, where I've hunted since I was a young man. You might think you know what it's like. But out here, there is so much more. And even after so many years, every time I'm heading out into the wild, I'm overwhelmed by the beauty of the vast savanna. A world unseen by many. Even though these habitats seem resilient, we still need to treat these ecosystems with care because the balance is more fragile than it seems. Keep in mind, you're not the only dangerous species here. Follow my guidance and respect the laws of nature, we will embark on adventures beyond your wildest imagination. So book your flights, pack your gear, and remember to bring your brand new bow. Out here, you're gonna need it. Welcome to Way of the Hunters, exotic and wild new hunting grounds. Welcome to Tikamoon Plains.